pokračujeme v programe dnešního warm-upu, protože čas je neúprostný, je velmi vzácný a drahý a je vzácný aj pre tvrdé povahy, které se teda schystají do klietky na zápas vypísaný na 3x3 minuty podle pravidel Real Fight, teda v postoji s povolenými údermi, kopmi, kolenami, laťkami do hlavy a těla. 5-sekundový klinč, povolené jsou thaiboxerské podmety, naopak zakázané zápasnické a judistické hody, aj submisia, zakázané údery jsou na zátylok, chrbticu a genitálie. A pozrime se na to, kto vstoupí jako prvý. Isidor Segunda. 186 cm vysoký, 26 ročný zverenec Györgyho Reháka z maďarského režimu. A amatérský šampion WFC. 6 víťazstiev, žiadna prehra. Z toho 5 zápasov vyhratých KO. Teda podobným štýlom, ako sme videli pred pár minutami ukončiť Lukaja Fitkovského. Mimochodom, Ira Brož už sedí opäť vedľa mňa a čaká na nasledujúci zápas. Tak musím ti zagratulovať, lebo ani jedna z tých vecí, ktoré si mi o Lukajovi hovoril, ani jedna to nebola taká tá, vieš, vymyslená maličká lež. No, ja som to říkal, on je proste fakt dobrý. A hlavně víc, co bylo docela těžký mu se na soupeře, jako ono, prostě oni to o něm věděli, věděli, že byla dvojka v judu v Číně, jako, víš jak, jsou trošku větší než my, takže je to prostě veliký. A musím, že i poslouchal nás v rohu, trošku jsme chtěli, aby víc měnil pásma, aby mu právě naznačoval na ty údery na spodek, aby dal ty ruce dolů a ten poslední sežnou to vyšlo. A to jsme hovorili, veríme, že Fitkovský, Adam Fitkovský, bude čoskoro opäť fit, ale Lukaj s ním teda poriadne zamával. To už je v poklietke krúžiaci a na svoju show sa pripravujúci Isidor Segunda. Poloťažká váha. Je ďalší silný kaliber, ktorý dnes vyťahujeme a svoje veľké zbranie tasí Adrian Bartl. 191 cm vysoký, 40 víťazstiev, 18 prehier, majster Slovenska Muay Thai a v K1 v roku 2021. Adrian Bartl je spojený s bratislavským Hanuman Gymom. Majster Slovenska Muay Thai už aj v ročníku 2008-2009. Druhý na majstrovstvách Slovenska v K1 2014, tretí na svetovom pohári Vako 2016, vyhral Czech Open, druhý na Muay Thai 2016, takisto Czech Open. No a stretol sa už s takými supermi ako Maslobojev, Voronin, Holovatiuk. Posledný zápas mal s Bobanom Miliovským Adrian Bartl. Miro, 3x3 minúty v postoji. Čo od toho očakávaš ty? Takisto ostaneš verný tomu tvrdeniu, že čím vyššie váhy, tým väčšia hrozba toho, že prvá rána môže byť aj posledná? Ale ako určite, ale samozrejme, tohle sú hodne skúšení postojaři, ktorí si to umie dosť pohlídať, ale zase je tady tá změna a to sú tie malé rukavičky. To si myslím, že je prostě super, že je to postojová disciplína, ale v MMA rukavici. A to je to, co nemůžeš dělat klasický dvoják, jo? Tady nemůžeš se zabavit úplně jako můžeš, ale nepokryješ to, to je samozřejmě, ta úder je kratší, takže ti projde víc, jakože je uší a i ten blok není tak tvrdý, takže uvidíme, jak se s ním kluci poperou a uvidíme, jo, jako Isidor má 6-0-5 KO, Adrian Bartl 14-8. Ale jako zase všechno velice, velice zkušení fajteři, takže ze zápas stejně vyhrál. Takže máme se na to těšit, protože tohle budou asi pěkný bomby. Dámy a páni, čeká nás třetí zápas hlavní karty. Vo váhe do 92 kg pod Real Fight pravidlami. Pojďme si představit jednotlivých borců. V modrom rohu, 26 rokov, v
výška 186 cm, bilancia 6 výhier, 0 prehier za Maďarsko a režim Izidor Segunda! V červenom rohu 33 rokov, výška 191 cm, bilancia 40 výhier, 18 prehier, majster Slovenska v Muay Thai a K1 2021 za Hanuman Gym Bratislava a Slovensko Adrian Bartlo! Rozhodcom je tentokrát Tomáš Kohout. Rozhodcom bude Tomáš Kohout a Tomáš Kohout bude rozhodcom vo všetkých postojových zápasoch, takže na to si môžeme tiež zvyknúť, tak ako napríklad všetky amatérske zase viedol veľmi dobre Martin Bartel, tak prečo to nejako meniť alebo rotovať? Kohout má k dispozícii bodových Tomiča Bartela a Rajnocha. Já bych upravil tu, jak jsme řekli, tu bilanci, že má 40 výher, samozřejmě Bartla 18, že to bylo trošku posunout. Ale na začátku na kombinace Bartla. Tu je dôležité povedať, že aké to boli zápasy, ale Bartle ich má naozaj 58 podľa svojich vlastných slov, takže my sme vychádzali, alebo ja vychádzam z údajov, ktoré máme priamo od neho a hovorím, že presne v bojových športoch to je asi posledná vec, ktorej môžeš veriť, pretože čo zdroj to iné informácie, iba ty sám najlepšie vieš. Česne tak. A aj tak, sú to len čísla, dôležité je to, ako sú na tento konkrétny zápas pripravení a vidíme, že sú pripravení poriadne sa mlátiť. Znovu opakujeme ten faktor malých rukavic, kde rana má úplne inú intenzitu. To je úplne iné, úplne... Ne, toto určite bola, vlastne bol to vzájomný zásah. No, tam fakt trefíš a jde k zemi, ale ešte... Oh. Pokud si stojí, prostě se darujou teda. Keď som prvýkrát v živote zažil to thaiboxerské alebo kickboxerské otužovanie, kde sa takto kopeš do kostí, tak si vravím, človeče, a vidím, že Bartl toho naotužoval poriadne veľa vo svojom živote, takže jeho noha... Jako Bartl ty kopy teda hodne slušný, teda to je rána, to má, jestli šetáš sem, že má je fakt... Ale silná je jeho ruka. Výborná zadná Adriana Bartla. Izidor Manuel Segunda. To je právě ono, že nevíme, Segunda sice má 6-0, ale nevíme, co měl za soupeře. A Bartl je prostě bez pochyby úplně asi jiná úroveň, než asi byl doposud zvyklý. V postoji byl ten lakeť povolený, aj keď boli v tom krátkodobom klinči. Ale ty krátký klinče jsou taky dobrý, že se ty kluci nemůžou tolik jakoby klinče. Jasné, pro divák to úplně fantastické. Ta kombinace těch pěti vteřinových bylo trošku zátylek. A teraz jsme viděli, jako Bartl pretlačal před nohou a přiložil do toho ještě lakeť. Jo, ale samozřejmě se mu zase jako točí hodně zády, jo, takže to prostě pak ten zátylek není úplně takový, jako, že by to bylo schválně, ale nemá se točit zády. Ale šlupky jsou ty slušné. Posledná necelá pol minúta prvého postojového zápasu. Bartl si kontroloval superov pohyb a chcel sa práve viazdiť, ako keby rozhodnúť, že čo spraví. Nakoniec sa Segunda dobre uhol. A vidíme tu hrču na Bartlovom čele. Má peknú tu bolu. Ale nic, co by ho ako ohrozovalo. Pokud to není nad bokem, nebo niekde, kde by vám to bylo zlezlo do toho výhledu, nebo něco, tak to človek třeba ani neví. Ale boule je slušná. No a záver prvého kola, dobré, a padol práve Adrianovi Bartlovi, pretože tam sa zapotácal, nevychádzal mu úplne dobré krok a Segunda to chcel využiť, ale rozhodca výborne do toho vstúpil. Segunda má vôbec takový zvláštny styl, že hodne je trošku rozlítaný, ale zase nevíte vôbec, co čekat. Tam dělá jakýkoliv potoček. To je to zvýrství, ale musím říct, že to mi zatím ten zápas moc líbí. A vieš to sa veľmi dobre, že sú typy a povahy, konec koncov Lukaj
od toho nie je ďaleko, aj keď toto je úplne iný zápas, ale že vydrží, že znesie, že príjme tie rany. Bartla to môže vyčerpať, unaviť, zažil som, alebo videl som to už viackrát, a potom v treťom kole môže byť sekunda na nepoznanie. Přesne tak, jako to je hodne zápasníků, tak má i svůj styl. Jo, oni třeba jedou, že prostě se hodně spíšou defenzivní a pak prostě, když začnou soupeři docházet trošku fízak, začne přibírat tu iniciativu a najednou je to úplně jiný zápas. A myslím si, že ta kombinace těch pěti vteřinových klinčů a těch malých rukaviček je pro diváka úplně nejlepší. Že opravdu to jsou, ty zápasy jsou opravdu koukatelné, hodně, hodně koukatelné. Matej Trčka, ktorého takisto čaká postojový zápas, dnes sa stretol pred mesiacom s Marekom Rehákom, čo je vlastne syn Segundovho trénera. Takže zo Spable Gymu mohli dať nejaké informácie Adrianovi Bartlovi, a ten ide aj na začiatku druhého kola agresívne. Tam vidíme, že sa práve sekunda zase točí hodne. On tam dáva teda loket, takový z otočky, ale nikdy... Jo, tam prostě by dostal do zátylku, tak je to prostě jeho chyba, jo, protože se nemá prostě točit zády. Ale jako Bartl super, teď tam šel vidět ten backfist. Ano. Je fakt takový neortodoxní ten sekunda, jakože to určitě, ale Bartl super se mi líbí, jak jde tvrdě dopředu. Hezky, už zase furt dopředu. Je to jsou úplně jiné rany, jako dává no. Adrian Bartl, fakt může sekunda verit iba jednému, nějaký, nechcem povědět, že náhodnému úderu. By... Ale teď jde o to, jak to, aby to Bartl vydržel celý zápas, aby prostě nepolevil, protože opravdu sekunda zase nevypadá tak, že by byl jako úplně nějaký jako mimo, nebo že by to nějak hodně otřás. Kromě těch otáčení se těma zádama. Ale musí věřit svoji kondičke, když ještě jde i do tohto naskočeného high kicku. Určitě, určitě. No, ale jako dává hodně, Bartl dává hodně těžký jako technik jako na fízu, jede super, fakt se mi moc líbí jeho práce a doufám, že mu ta fíza na tom ustupí, protože zatím jede super. A ten sekunda je přesně takový, jak jsi říkal, že je takový, mi přijde, že se hodně brání, občas tam něco pošle, ale nemusí ho to tolik vyčerpat. Režia nám skryla hodiny, takže teraz úplně nevíme a já jsem to nestoupil od začátku, že kolko asi ostává do konce tohto kola, ale... Podstatné je, že nemusíme čas sledovať a baví nás to, dve po sebe rany, to musí sekunda poriadne cítiť. Jo, to určite, ta zadní od Bartla byla super. Protažená, hezky. Tak dlho sa pripravoval Izidor, sekunda na tento kop. To dáva hodne ty overhandy, hezky. Krásne, neskúčené. A otraseného supera chce Adrian Bartl ještě navštívit dalšími údermi. Sekunda to dostal naozaj velmi veľa. Ak sa mu v prvom kole zazdalo, že Bartl šel na zem, nebolo to zdanie, ktoré by viedlo k jeho radosti, pretože Bartl je ako... Jo, tam človek musel si vědět, že si sekunda chtěl dát ten boják, ale prostě to projde, jo, ty malé rukavičky prostě projdou. Ale... Teď mi přijde, že doma sekunda to má víc než Bartl, který ten zápas jako celý dělá, jako opravdu pracuje, pracuje skvěle, těch kopů, hodně vysokých kopů, který berou hodně fízu, tak fakt pracuje perfektně. No možno teraz mala prísť tá sekundová vytúžená rana, lenže Bartl sa aj v pohode vyhol a v zápätí sám. To nemá točiť za Ali proste. Ja bych... To bol zadný direkt ako z učebnice. Hovorím, sekunda veľmi veľa vydrží. No ale neodovzdává. Neodovzdává, to určitě. Ale Bartl za mě teda perfektní. Krásně pracuje. Tvrdej, furt jde dopředu hezky. Dlouhý ty kombinace, že ho trefuje tou zadní. Ten naskočený hák tak udělal skvělej. Hodně kopů, vysokých kopů, jo, když jsou hodně vyčerpávající. Ještě jiná věc, je celkom pozoruhodná, že vzhledem na to, kolko toho naozaj Izidor, sekunda, už inkasová, tak má to jako model. Ale on plně kule, nejže, že už cítí, že jsi trošku na hůl. Ale on má to plně kule, vidíš, jak se opre o klidku a nevládce, ne? Jo, jestli to bylo taky čistě epí malý, to... Jo, tohle, no, to i kdyby dostal zátyle v tuhle chvíli, tak prostě to je čistý údob, nebo se točí prostě zády, jako, to je chyba toho zápasníka, co se brání, že se točí zády.
kdyby ten Bartel chudák nemohl vůbec jako pracovat. Hezky. Segunda zavesený. Na klietke naozaj vydýchává. Chce tu pauzu využít čo najefektívnejšie, aby skúsil telo ešte presvedčiť o tom, že je to práve on, kto má byť víťazom zápasu, ale pri vývoji predošlých dvoch kol už asi jedine pred limitom. Ja si myslím, že jedine KO by mohlo sekundu poslať takového víťaza tohle zápasu. A Bartl by si to fakt jako nezasloužil prohrát, protože to je fantastický zápas a hezky znova. Navyše je doma Adrian Bartl, aj to může cítit tu podporu publika, kterou dnes má, protože Bratislavčania aj pri představení počují poriadné ovácie, zásah do chrbta Izidora Segundu. A znova sa otočil. Ne, to dá loket, ale prostě Bartl by měl pokračovat furt, ať se točí nebo ne. Prvých 30 sekund třetího kola rovnaký, jako ty predošle, teraz. Další on je nebezpečný, on Bartl si musí dávat furt takový pozor, protože přesně těma kopama sekunda je nebezpečný, jako to fakt jako trefuje po ty žebra, ale Bartl super tvrdý, prostě jde hezky. Ale dá se na to dobře připravit, protože sekunda už se tak polo otáčí a on to vidí, navyše nepokračuje dále, že iba kopne a ne je to tak, jako Adrian Bartl, který dá 3-4 údery silné. Jasne. Hezky, hezky. A opäť zadný direct a teraz lavačka Adriana Bartla posiela Izidora Segundu na zem. Výborně, to je prostě první pokračoval. On vlastně se tak chtěl točit zádama, ale prostě Bartl pokračoval a trefil mu čistě bradu. Krásný úder. No, konec. Adrian Bartl nokautuje supera v třetím kole prvého zápasu v postoji dnes večer. A jeho tým může být absolutně spokojný, protože Bartl od začátku do konce byl lepším. Určitě ve všem celkově prostě, jako, a musím říct komodou, jako fyzicky furt šlapal stejně, jako vůbec tam nešlo být, že by polevil, nebo že by se chtěl vydejchat a kopal, dělal tam těžké techniky, jako to jsou opravdu ty vysoký kopy a tak. A tu super, ještě ne, prostě, ale pozrime se, tento hlavý zdvíhák. Už jednou mu tam sednul ve druhém kole, na zadkůlce asi a teď komodou úplně. Jo, ten se silo, pokračuje, ano, tak, no. Moc hezký zápas od Bartla se mi líbil, opravdu. To bylo právě to, o čem jsem hovoril, že Bartl, keď jde, tak je to tank, je to palec, který dává jedna, druhá, třetí, až kým to nějak nedokončí. Hlavně do poslední chvíle to byly všetko tvrdé bomby. No, poznáme vítěza, vítěz tohto zápasu se stává Červený rok Adrian Bartl, který zdolal svého supera TKO. Hanuman Gym Bratislava má víťaza dnešného zápasu. Je ním Adrian Bartl, prvý z piatich v postoji.